chambre a le... Sa chambre a pas la fenêtre. Les chasseurs... Petits soldats qui veulent me prendre. Je ne veux pas travailler. Mě ten Seladon nepřipadal
bydlo? Čekal na mě před dveřmi. Opravdu nevíš, že jak nevychovanci se potluví po Blažiši. No a nevychovanci... Ano, máte pravdu, já si pak nevychovanci, úředníci to jsou. No co pak? Úřednice. To už jsem se přehnal, ne? Ani nepřehnal. Někdy by tak zkustý pak do ruky. Ale to byste dalo snadno zažít, jak víte, pane Fontana. Ale co pak toho zná? Víc než kdo jiný. No, jak to se jmenuje? To bylo zpět, já bych ho mohl znát. Ale ano, jmenuje se. Pont a dál? Pont a dál. Pontaňák. Pontaňák. Vy? Ano, byl jsem to já jsem totiž věděl, že je to paní Matérová. A tak jsem si řekl, že budu předstírat, jako že jsi to druhou. A že budeme jako peněžitě tři, až se setkáme. Povídali, že budeme rádi. Nic se nevěděl a padl jste na ženu svého přítele. Dobrá, přetávám se, ale doufám, že se neznáte. Ale ne, já jsem si souženou naprosto jistý. Mě by jenom zlobilo, kdybych byl za hlupáka. No ale takhle je mi to jedno. No už jste na tom, protože víte, jakou se provedu k tomu. Ale vy nesmíme to potěšení, že jste se setkal. No jako potěšení, to tě sdílím přípravy. Sdílím, já dám, že mě. No víte co, teď už nám zbývá jediné. Omluvte se mu, že nějak to. Boh, zdrytování, obouvám se. Ale vy jste všichni stejní, vy starší mládenci. To je to starý mládenec, je ženatý. Ženatý, vy jste ženatý? No, broka. Ale to je to. Vyště. A jak to, že na ulici? Jsou takhle vysoké se starostou, no, on se na to zeptá. No člověk řekne ano, no zjistí, že ženok je, vám mohle vyhoří. Rozhodně se ale jako ženatý nechováte. Co pak tomu říká paní Montaňáková? Ho, já nějak nemám mezi kterou informovat. A nepřipadá vám to nijak nepoctivé? Ne. No ovšem. Manželská věrnost, na kterou má nárok, to vaše společné mění. To pro vás nemá žádnou cenu, s tím míříte a míříte. Co na tom si to platí vaše žena? No, když jsem to zdrhotně vypochil domácí potřebu, tak snad... Bez toho bych ráda věděla, co jste říkal. Kdyby to vaše žena dělala, tak by tak. Pardon, to není to tež. Ano, právě tak se na to vy muži díváte. Ale všichni byste zasloužili, aby si vaše ženy taky tu a tam s tím rodinným kapitálem trochu hazard. Pozor, my si jen spontánně mě nebude vybrát, jestli budeš takhle dělat kázání. Tak já to kázání dělám hlavně tobě. Pro případ, že by se chtěla řídit jeho příklad. Já? To by se totiž se mnou pořádal. Já bych si to líbit nenechala. Pravdu. Slyšte, vy to říkáte, proč by vás to těšilo? Já vaší paní neznám, ale přímě jí lituju. Ale milostivá, já jí lituju. Pokaždé. Tak to jí musíte litovat často. Hlavně, teď když znáte cestu k nám, přivejte jí taky sem. My bychom se taky s ní rádi seznámili. Starou. Já bych rád to nejste také, ale v současné době to je si... Proč ne? Ona vám to říká jedno. Vůbec neříká. A když tak, tak toho zúčku. Tlačí nebo ale to je nepříjemné. Někdo říká. Tak my navštívíme ji, když dovolíte. Ale mám o svědčí radostí. No, a kde ji najdeme? Na Beriši. Chcete to dělat? Víte, zázně. To je jako jistra, která... Škoda. Je tu prosím obchodní z obrazy a nese pánovi nějakou krajinu. A můj korun. Já jsem včera koupil koruna za 600. Poslušte, to není moc. Já je signovaný. Je, tedy. On je to signovaný Pojtevin. Ale obchodník se zaručil, že signatura je falešná. Pojtevin se vymaže a korun vám zůstane. No jistě. Kvůli to nové kanceláře. Pomůžte mě na chvilku, hned se vrátím.
Pojďte se posadit. Co mě nebojíte? Jak vidíte? To nám musel všechno rozsníku, co? Myslíte? Ale už se mi nevyslíkejte. Poslyšte, co jste si od toho slibovalo. Vy jste mě tak vytrvale sledoval. To jsem každý muž odvezáme, že mi to nestrvuje na ulici. Ještě, že jste tak přijdu. No, tak i vám řekl. Já jsem se vás to zeptat na to, co si myslíte o Holbergovi, tak to asi nevím. To je pravda. A daří se vám to? Najdou se ženy, které... No, ovšem. Dneska jste zkrátka měl stůl. Když mi to ani nepřipomínejte moc, já za to nemohu. Já, tak se vás vyměnuju ženy. Jak to už vám to učilo přidělovat starosta? Myslíte mou ženu, a to jistě, ne, no pozdě. A to rád, že už je dokonce přidělovat. Ano. A teď ještě tam pomůžu s obracením stránek. Co ti myslíte? Přece tedy reumatismus! Už mám 14 dní. To je vyšší bosíček reumatovi. A zase nemám obu. A když mi k tomu ještě osud přivede s tím bytost, tak ostnou. Tak s tím ostnou. Tak dost, pane. Tohle, co jsme si vyříkali. Ne. Ne, všichni se vydobete někoho jiné. Ale tohle už je drzost. Co pak mi nepřipouštíte, že žena může prostě být věrná manželka? Já prostě nemohu věřit tomu, že byste se tam manžela nebyla. No, to jsou mi nápady. Sedněte si dál. Dál povídám. Promiňte, je to jistě skvělý chlap, no, ale mezi námi. Není to člověk, co tu pro máš? Je to můj manžel. No vidíte, že jsem rozhodl. Ale vůbec ne. Manžel. To není vás žádný argument. Manžel může být každý, stačí, když dělá konkurs. Nic víc než věrnost, oddanost, spolehlivost, ale milenec nemusí mít nic navíc. Šála! Milenec je umělec obor lásky. Manžel je zaměstnanec. A vy jste ten umělec? Z Čech. Tak abyste věděl, drahý pane. Ne. Já mám totiž to štěstí, že mám za muže člověka, který spojuje obě tyto vlastnosti. Je zaměstnanec i umělec. To je ovšem tak. Takže se nemám nic potřeba. No. Pokud ovšem nebudete své umělecké kvality uplatňovat někde jinde. A co by bylo? To by bylo něco jiného, uplatila bych mu to. No, to je otázka, ale... Nikdy to neudělám první, ale po něm, okamžitě. Jak jsem to tuhle říkala? A komu? Komu? Jedné sestřenici. A ti jo, hned jo. Jen pojďte dál, drahý příteli. Pojďte mi na pomoc. Pan Redio, pan Montaña. Oba přátelé mého manžela. A vy mě znáte, tak řekněte tady pánovi, že jsem vzorná manželka a nikdy svého muže nepovedu první, pokud mi nepůjde příkladem zřejmě. Proč to? Ten pán mi to rád věděl. To si dal podívejte na toho rozhovoru. Nevím, jestli to nejsem nebo. Ale kde pán? Teď vás prosím o pomoc. Ale ne, my jsme tak řekli. Tak, pán je zřejmě starý lidí čítel, když jsem to si ještě neslyšel. Ale ne, známe se asi 20 minut. Čidáči, je mi to dělá přítelkyně, ale já nic takového pro vás ne. Vy víte, jestli že vážím příliš na to, než abych s tím jim o některých věcí z toho jemný. Byl vám tady jeho? O, ano. S tom mám nějakou korotou. Půjdu se podívat, jestli v ní nezabloudil a přivedu vám ho. Bavte se tu začít dobře, pánové. Prosím. Prosím. Co za pakem
Cože? Nebo je všechno?
vás tak dlouho vyprávím. Opravdu? No to je od vás hezké. No až jsem si řekla, že tak to už to dál nejde. Tak uvědí přátelé a jejich ženy se ani neznají. Manžel vás má tak rád, že už na vás malém září. Denodenně je to doma poté. Říkám, kam jdeš? Vaklénovi. A do Česka, kam jdeš? Vaklénovi. Většině je u vás. U nás? No a co na to? Ale vy byste někdo hledu bez našeho smyslu obrazu. Pojď se podívat, jak je taková krása. Na co tady o tém povídá, že se na ně chodí. Oni to přece vědí, že se ano, ano, tak vidíš, já jsem se vašima ženom už nevěstal. O, díky, pane. Tak co, už se přesvědčila? Je, možná to musím mu pomoct. Milosti vám, musím vás ujistit, že váš manžel nám také o vás moc často vypráví. No tak vidíš. No a já už bych ho byl dávno požádal, aby nás vás seznámil, kdybych nevěděl, že jste nevyšli. Nevyšli? Že má paní je na výši, a ne na uši. Tak dobrá, byl bych ho už dávno požádat, aby nás seznámil, kdybych nevěděl, že jste na výši. Byl rád, kam sám nevím, co plácím, když se to pěkně odpolit. Myslím, že mě moje podezření neklamalo. Ale jestli se neomlouvejte, pane Vatlene, no já jsem věděla, že k nám nemůžete přijít na návštěvu, no, ze svého stavu. Ty se začne ona. Vás? Ale proč tu nechcete přiznat, že vás vozí na vozí?
Slované je to stejně, někdy dokonce pečlivý. A to se dali právě na to. Krásně popovídali paní Patlénovou, je tady s panem Regione. Říkal, že se tu s tebou často setkává a že se jim plít ohromně si O, díky, pane, díky. Když se nám to pro nás účast vláda přijímá každou středu. A zvětší rozsou. Že byla to velký, když by měl ten platlo, teď jako máš ve zemlu. Nějaká dáma přišla za pár. Já jdu to zrovna. Za mnou, že to? Nevím, je to první. Já. Co pak ty asi chce? Hezká. No, prosím tě, co pak je to za otázky? Řekl jste, že jsem doma? Ano, prosím, čeká v malém salonu. No, za chvilku se jí budu věnovat. No, že mám práci, pane Madlene, no tak vás už nebudu déle zdržovat. Zejména, když na vás čeká dáma. To bude jenom nějaká klientka. To doufám. Tak, no jste tam, no, pane. Nebylo, se prosí tohle. Well, Bohemian, no, já to šila, no!
ještě velké násilí. Jenom jednou jsem byl s tím, že mě nevěří. A teďka tohle. Ano. A kdo to zvonil? To je jeden známý zvonina. Mám soudyňa. Pokud jsou si které pomohli chodit.
Máte ten potřebuji něco většího, pohodlného.
mě přivítala. Ale jak pak to nepřivítala? Tak ty mě miluješ. A to víš, že jo, a jo. Pane, bylo mi potěšení, milosti vám. Bohem, pane.
Janko. Panstvo se loučí. Cože? Panstvo se loučí. A tě neslyším. Pravda. Panstvo se loučí. Co? No panstvo se loučí. Ano, nashledanou, nashledanou. Tak bych tak řekl, výrobní potřeby.
to pořádně. No, a máme políčeno. Ano, a co dál? Co dál pro dva vždy, to tak zkuste. Přijde jeden, vleze na postele. Thank you.
Vidíš, jaký jsi nám prst održel ode mě? Ještě chceš vlastnit malá Megy? Nebo už budeš hůr? Ženská pátivá, když je to něčeho nemožného, tak můj muž našel ten tvůj bytový dopis a on nás vedl rouka do hlavy. Robo? On má rouka? Říká se samová, ani cítlava, říká se rýčuva. Určitě tím strychnírem.
Konečně. To moc dobrá. No tak, pojďte. Spát.
Co máte? Tady jenom to jsem narapičil. A zvoní to nám? Sadil bych se, že to budeš tebe. A pan Mouzinou. Co se děje? Co na mě chtějí? O tebe nic. No prosím, co jsem říkal? A teď nás tebe vysvětlete, co pane znamená. To si vidí na zejbradě, to tady padnou. Ten bordel. Ten bordel, to se nezačal mít pro zimu. Co to je?
dneska? Ano, ten teda. Dobře, jsem radil počkat a vy už jste chtěla jít pryč. Ano, měl jste pravdu, ale teď vidím, na čem jsem. Co? A doufám, že se odnestíte. Kázání řekne, že jsem starý. Do Boha ještě musí poslouchat, kdo
Co pak je? Čekat ho. S tebou. A nic. Já jsem udání. Já to počím. O, Ježíš. Kdyby se říct, je to není to řík. Co chcete, žiro? Nic. Tak to tak šumíte. Ty pán říkal, že ne! Mačka zdrhej!
tomu, že s ním chce mluvit paní Vatlénová. Ano, paní Vatlénová. Paní Vatlénová? Že na jeho nejlepšího přítele pana Vatléna, ke kterému chodí na šatnu na návštěvu? Přesně tak. No, to je jiná milostivá. Já vás považoval zase za nějakého lehčí zboží, víte? Co to říkáte? Paní Vatlénová přišla. Ten tu bude jako na koni. Nebo spíše na pistě. To není možné. Vy a u mě je to. Ano, já. Překvapuje vás to? Měl bych pro to překvapky. Řekněte o sobě teprve, že tu mám nějaké důležité řízení. Až mi to začíná, tak jí vyhážné. Konvenuji se jen přes chodbu. Nepojďte se! Jasno! Myslíte, mám u mě, jak je to možné? Snad už víte, co se stalo. Ne. Ne, to pak vám nedošlo, že když jsem tady, opravdu? Přistihla jsem dnes v noci svého manžela v Inflagranti. To není možné. Přišel jste za mnou. Jsme. A zřejmě poslední pařížský model. Ne, to je babky. Jsme, já jsem tak šťastný. Dělejte se mnou, co chcete. Jsem váš. Promiňte. Ale to všechno jsem přišla říct já vám. No, tak jsem to taky myslel. Tak co byste tomu řekl? To je něčeho. Kdo to? No přece můj muž. Promiňte, nějak mi to došlo. A já mu byla věrná. A celou tu dobu jsem odmítala toho chudáčka Rediona. Ano, Redion byl chudáček. Ale teď už odmítat nebudu. On mě miluje, já budu jeho a tak se pomstím. Ano, Lysě, ano. No slyš, Juven koupí nějakou kotletu, co říkáš? Vaše žena. A vy si mě vezmete. Ano, Lysie.
Ano. Když si pomyslím, že ten člověk, kterého jsem milovala, kterému jsem dala všechno, svou dívčí nevinnost i svou ženskou věrnost. Neprosím, nemluv se o své manželovi a hlavně ne teď. Ať jeho přízrak nestojí mezi námi. Má milovaná Lizzie. Jednak jsem zpátky. Co chcete, jděte pryč. Co to robí? Já vám nemám co sklát účty. Jděte pryč. No, no, no. Tak už ho. Zavřete dveře. Proč to mě je zima? Nechte se obejmout. Tak vy mě opravdu milujete? Jestli já vás miluji, počkejte. Ujdejte mi kuříček místa vedle sebe. Ale to je to lepší. Vezmi vás na volí, si jdeme za srdce. Takže ta věštkyně měla pravdu. Jaká věštkyně? No, tak co mě předpověděla, že zažiju dvě romantická dobrodružství. První ve 30 a druhé v 50. A 30 by bylo právě před týdnem. A já mám být hrdě do mě toho dobrodružství. Ne. Co to děláte? Ale takhle je to lepší. Líbí vás vidím. Líbí vás držím. Ach, má Lizzie. Ach, Lizzie. Lizzie. No a co dál? Co dál? To je všecko? Tak to všecko. No, blbý nám to brá se tlačí. A co dál, ptám se? Neumíte nic jiného, než říkat, ty si je. Vy se, já nevím, jestli je tím vzrušením, tím dojetím nebo čím, ale já vás slyšuji, že tohle se mi stalo. Prosím. A takhle mluví člověk, který se mi zapřísahá svou láskou. Ale to jsem víš, že vás miluje. Pochopte, já bych se nebyl hadál a teď to dále štěstí a ta radost. Ano, ano, příliš velká radost je to. A taky pochopte, váš muž, můj nejlepší přítel a provést mu takovéhle svědstvo. Nechte mi čas, než se tu myšlenku zvyknu. Ty vaše výčitky svědomí jsou značně opožděné. Ale já je překonám, Přijďte třeba zítra, nebo alespoň dnes večer. Ale to nejde. Můj muž přijde co nevidět. Cože? A já chci, aby tou dobou byla má pomsta dokonána. Váš muž, že přijde sem? Ano, nechala jsem mu doma tento zkaz. Odvedl jsi mě, teď je řada na mě. Jestli o tom pochybuješ, přijď dnes v poledne ke svému příteli Radiovi. Tam mě najdeš v náručí mého milence. Ale to je šílenství! No, dále jsme měli pěknou bytost. No, já to vím, já to tušil. Díky bohu, že bych nevedl se přihodnotovat si pan domů. Jdeme pán! Vyhodně mě pole! Paní Pohle! Žádnou!
Pustila, je tu nějaký vladíka, ptá se po paní Maklenové. Vladíka, ptá se po mně, no, kdo je to? Pan Montania. Můj nož, ale co to může být? Já nevím, ptá se po mně, ale jde vlastně jako na zavolanou. Potřebuju mstitel. No, tak bys to nechtěla? Jenom žádné strachy. Potřebuju jenom trochu povodit za nos svého muže. Takže mi pana Montaniata přenecháte, ale bez všeho, aspoň budu mít důvod k další stížnosti. Ukryjte někam tu dámu a pána povečte. No prosím, buďte sama? Jak vidíte? Ach, věru. Čekám na něho. Chvála Bohu! Přišel jsem čas. Co je to za drzost? Přijď si za mnou až sem. Co chcete? Co chci? Postavit se před Lidlona a vypadnu ho. Vypadnu vás z jeho návrhu. Jakým právem? Cože? Jakým právem? Právě za náhradu škody. Víte mi, co mě od včerejška všechno potkalo? Do jaké brindy jsem se díky lásce k vám dostal? Mám na krku dvě žaloby, ulici zložství a proti panic. Nějaký pán, kterého neznám? Mě přistilo s paní, kterou neznám. Váš mě to přistilo s pouštpaní, kterou neznám. Prosím, že mám vstupovat. Který mám vstupovat jako spolovení. Rozvod s vlastní ženou. A rozhod toho pána, co neznám, s tou paní, co neznám. Ta paní, co neznám, za mnou dnes ráno přišla a dobála se pepala si jít z toho pána, kterého neznám. Přiháce s ním jsem se údajně opustil, urážky na synu. To zkrátka soudy, průšvy, skandaly, na to si vzpomenete. A to jenom díky tomu, aby vás vyhnal do náručí jiného, a on si jízde smetanu a já uču hubu? To tu ne! To přeci sama nemůžete pít. No, počkej. No vlastně, abych pravdu řekla, když už jste sem tak vtrhl, proč by to měl mít region? Konec konců mi oči otevřel pan Fontana. No právě. No takže by mě vlastně měl pomstít on. Šlo by to. No, kdyby to řekl. Ale tak buďte nejšťastnější člověk na světě. Pomstě. Až se mi bude
tam. Buďte tak hodní a pak si zase stečete. Připadá vám teď trochu směšný. Bídáku! Se ho blížíme mu, chlapičkovi!
byste nevěděl, pane. Pane, to byste vůbec zač? Beru slovo, pane Reviuda. Zahodil jsem se slovo. Pane, co pak, nevidíte, že si vás všichni dělají dobrý den? Dokonce i paní Montaňáková. Co pak, necháváte, že je to komedie uražené ženy a ne čím provinilé manželky? Však to se ještě uvidí. Ale zatím vás tady ještě potřebujeme. Kde jsem dál psát? Tady, prosím. Díky, pane. A vás, panstvo, prosím, abyste šli se mnou. Milé ráda. Pojďme. To je zmatek. To je zmatek, tohle. No tak. Ne, no tak, no tak. Opravdu, to myslíte vážně? Je to vážně.
jednou.